Sometimes I miss the beautiful court of Lordaeron and my father. Vítám vás lidi u nového a poměrně speciálního dílu, ve kterém se podíváme na vše, co víme o sestře samotného Arthase Menethila, která se jmenovala Kalia Menethil. Bylo to již dávno, kdy království Lordaeron patřilo do rukou lidí a bylo vedeno jedným nejvyšším králem, který se jmenoval Terenas Menethil, společně s jeho ženou Lyan Menethil. Bylo to přesně 4 roky před začátkem první války, když těmhle dvom se narodil překrásný blondětý syn, který měl modrozelené oči a jeho jméno šepotali samotné lesy Lordaeronu. Arthas. Arthas. Tenhle syn, jak možná víte, byl důvodem, proč Terenas Menethil byl posledním vládcem Lordaeronu. Ale kromě toho ještě 2 roky předtím se jim narodila jedna dcera, která se jmenovala Kalia Menethil. Tohle byla ve skutečnosti sestra samotného Arthase Menethila, která byla o 2 roky starší a byla jednoduše popisována s modrýma očima a překrásnými blondětými vlasy, které měla stejně jako její bratr. Když tahle dívka vyrostla do ženy, potkala se s milenkou Arthase Menethila, která se jmenovala Jaina Proudmoore, a spolu se stali opravdu dobrými přáteli. Ve skutečnosti to byla právě Kalia, která byla tak ráda za rozhodnutí jejího bratra, že si vybral takovou dobrou milenku, na rozdíl od její volby, kterou si musela projít. Bohužel tohle nebyla ani volba, spíše donucení ze strany jejího otce Terenase Menethila, který domluvil a zařídil, aby se zasnoubila s mužem, který se jmenoval Daval Prestor. Tohle, jak asi většina ví, byl samotný Deathwing převlečený za muže, který se měl infiltrovat do Lordaeronu a zde zničit alianci zevnitř. Tohle samozřejmě nikdo jinčí než on samotný nevěděl a on jakožto šlechtic v domu šlechticů se měl stát novým vládcem Alteraku poté, co její původní král, který se jmenoval Aiden Perenold, zradil alianci. Pro Terenase Menethila II. Tohle byla opravdu dobrá volba zasnoubit jeho vlastní dceru společně s opravdu dobrým králem a ten by poté mohl poskytnout všechno, co by si přála prakticky, ale ona ho nesledala sympatického, spíše děsivého. V jeden okamžik byla tak smutná, že se dokonce musela svěřit svému bratrovi Arthase Menethilovi a říct mu, ať si najde opravdovou lásku v jeho životě a ať není ničemu nucen. Naštěstí těsně předtím, než se měla konat svatba, Daval Prestor zmizel a už nikdy nebyl nalezen a proto se s ním Kalia nikdy nezasnoubila. Další zmínka o Kalii Menethil je ale až když Arthas Menethil se opravdu potkal a spadl do lásky s Jainou Proudmoore. A matka Kalie Menethil Lyan vzala jak Kaliu, tak Jainu Proudmoore. Někam, kde se měli vystrojit na přicházející ples o Vánocích. Bohužel tohle bychom měli všechno pro tuhle zmínku a podíváme se do dalšího a posledního okamžiku v historii, kdy vlastně Kalia Menethil byla viděna. Tohle bylo právě v době, kdy Arthas Menethil se měl konečně stát rytířem z řádu Stříbrné ruky a měl být pasován v kaplice světla, zatímco Kalia byla taktéž přítomna. Bohužel tohle je všechno, co víme o Kalii Menethil v historii a od té doby nebyla viděna. Ve skutečnosti většina si myslela, že zemřela podobně jako její matka, o které vlastně taktéž nic nevíme. Ale právě expanze Legion nám ukázala, že to bylo jinak. V téhle expanzi jsme se dozvěděli, že Kalia Menethil stále žije a je po boku nyní už nemrtvého Alonsuse Faula. Tohle byl kdysi dávno mocný prýst a samotný zakladatel řádu Stříbrné ruky, který původně vládl nad kostelem svatého světa, neboli Church of Holy Light, a byl učitelem nejvíce svěceného paladina, který se jmenoval Uther the Lightbringer. Kalia nyní v téhle pozici stále živá, což bylo opravdu překvapující, se dostala do společenství tzv. Konklávy. Tohle by se dalo říct, že bylo takové speciální spojení, které bylo vedeno velenem Alonsusem Faulem a Moirou Torisan, kteří se nacházeli v tzv. Netherlight Temple, neboli chrámu stínu a světla, kde se nachází vlastně všichni knězové spojení a mají bojovat proti legii. Kalia Menethil se o něco později stane samotným následovníkem nejvyššího prísta, Vaas, který nese legendární artefakt, ale to bychom měli úplně téměř všechno pro její příběh a poslední okamžik, kdy se vlastně ukáže v legii, je během obléhání takzvaného Exodaru. Tohle byl masivní útok démonů a legie proti hlavnímu městu Draeneu, které se nazývá Exodar. Jej zorganizoval samotný Kil'jaeden a měl být pod vedením vysokého generála Rakesha, syna Velena. Bylo to taky zde, kdy Kalia Menethil byla viděna v boji, ale to bychom měli téměř všechno pro tuhle epizodu a pojďme se podívat na jednu poměrně zajímavou věc a to jsou některé hlášky, které od ní můžete slyšet, když na ní kliknete ve hře. Sometimes I miss the beautiful court of Lordaeron and my father. Terranus would have had you thrown out of here faster than he did Medivh. It's just Kalia now. I once hid in a muddy ditch for 2 days while slavering ghouls patrolled the area. Your prattle does not faze me.
Úplně poslední hláška naznačuje, že Kalia Menethil byla přítomná při útoku nemrtvých na Lordaeron a musela se schovávat někde v bahně na to, aby se vyhnula nemrtvým a nebyla zabita. Tohle, aby jsem se přiznal, byl opravdu zajímavý fakt a opravdu mě zajímá, co se ještě stalo s Kaliou, ale nevíme, jestli nám to někdy Blizzard ukáže. Tohle by bylo ale úplně všechno pro její příběh. Nyní mám zde ještě jednu věc, kterou musím zmínit, která mě prostě nedá. Nezdá se vám trošku podezřelé, že zrovna během Legie se ukáže tahle dívka tak dlouho ztracená a že jenom Blizzard se rozhodl, než ji prostě dá do hry? Co se týče mě, já si myslím, že zde bude hrát ještě poměrně velkou roli, jelikož sakra je to samotná dcera Terenase Menethila a sestra Arthase Menethila. Kromě toho nesmíme zapomínat, že byli dobrými přáteli taktéž s Jainou Proudmoore a ta si teď taktéž prošla obdobím. Přece jen držme to jednoduché, Jaina neměla opravdu dobré období momentálně. A rozhodně by bylo zajímavé, kdyby se Blizzard rozhodl, že udělá něco s Kaliou a taktéž s Jainou Proudmoore a prostě něco vymyslí, ale na tohle by se muselo udělat úplně odlišnou epizodu, jelikož o tomhle bychom mohli diskutovat hodinu. Přece jenom máme tu zde ještě šepoty Ilginotha. Tohle bychom měli ale úplně všechno pro dnešní epizodu a pojďme si ji ukončit. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...